Biomasa. Biomasa je, je materiál, který je biologického původu. Biologický původ. Tu biomasu můžeme rozlišit na rostlinného původu. Rostlinná. A v té rostlinné biomase ta energie, která je vyzářená sluncem, se uchovává díky fotosyntéze. Dochází tam k reakci, kdy 6 molekul vody H2O, 6H2O plus 6 molekul kysličníku uhličitého se díky dopadající energie přemění na v podstatě na sacharidy, to jsou jednoduché cukry, které mají chemický vzorec C6H12O6, plus ještě vznikne 6 molekul kyslíku. Další typ biomasy je živočišná biomasa. Ta živočišná biomasa, ta je především, jsou to různé exkrementy zvířat, tuky z kaliférií a podobně. Ta biomasa buď může mít rozdělit na nějakou odpadní, což je třeba štěpka při těžbě dřeva nebo při zpracování dřeva, nebo může být odpadní, třeba štěpka, nebo může být energetická, to když zvlášť to pěstujeme ty rostliny, děláme nějakou výstavbu, aby jsme z toho měli potom užitek. To je energetická, takovým příkladem může být třeba řepka nebo nějaká výsadba nějakých stromů. Řepka. Udělám tady takovou maličkou tabulku, kde si uvedeme jednotlivé způsoby, typy konverze, jak se to přeměňuje, když z toho chceme získat nějakou energii. Takže tady si udělám nějakou tabulku, kde si pro jednotlivé typy té biomasy řekneme, jak se to jmenuje. Je to takzvaný typ konverze. Potom si řekneme, jakým způsobem dochází té konverzi, to znamená, že způsob konverze. Jaký je energetický výstup při té konverzi? Energetický výstup. A konečně, jaký máme odpad, případně nějakou druhotnou surovinu. Odpad, případně druhotná surovina, která se dá nějakým způsobem využít. Surovina. První konverze je termochemická. Říká se tomu taky, že to vlastně jsou takzvané suché procesy. Mezi termochemickou reakci můžeme termochemickou konverzi můžeme zařadit nejznámější, a to spalování. Spalovat můžeme všechno, co nemá moc vody. Obecně se říká, že se může spalovat do materiály do obsahu vody 50%. Prakticky je to možné do obsahu 30% vody, ideální, když obsah té vody je pod 20%.
protože jinak spoustu energie ztratíme tím, že ten materiál musíme vysušit. Je to chemická přeměna, exotermická reakce, chemická přeměna, to spalování, chemická přeměna, kde se nám vlastně, kde se nám spouje uhlík a kyslík, C plus O2, a vznikne z toho CO2, dále se nám spouje vodík a kyslík, vzniká nám z toho voda, 2H2O plus O2, vznikne z toho 2H2O, nebo nám oxiduje třeba síra, co se nám moc nelíbí, protože to je cítit, a vznikne z toho nějaký oxid síry, SO2. Jsou to exotermické reakce, které uvolňují teplo, a to znamená, že energetický výstup je teplo vázané na nosič. Teplo vázané na nosič. Při spalování biomasy je tam určitý problém, a to ten, že při nějakých teplotách nad 860 stupňů, rozmezí 860 až 11 stupňů, dochází k tečení popela. Tečení popela. 860 až 1100 stupňů Celsia. To znamená, že při tom spalování nemůžeme tam mít tak vysoké teploty, protože ten popel, z toho by se stala taková skovitá hmota a těžko by se to nám odstraňovalo, takže samozřejmě potom to spalování nemá tak velkou účinnost. To tečení popela je kritický především pro nějakou slámu a podobné věci, které se spalujou. Co nám zbyde při tom spalování? Při tom spalování nám vzniknou nějaký popeloviny. Bohužel ty popeliny můžou někdy obsahovat i nějaký těžký kovy, těžké kovy. Záleží, co spalujeme, a samozřejmě vznikají tam nějaký plyny, které jsou s tím spojený. Pokud nemáme dokonalý spalování, může tam vznikat kysličník uhelnatý, můžou tam vznikat nějaké oxidy dusíku, můžou tam vznikat nějaké oxid síry a podobně. Další možnost termochemické konverze je splynování. Je to chemická přeměna toho materiálu na plyn. Chemická přeměna na plyn. Dochází k tomu v rozsahu teplot asi 700 až 1100 stupňů Celsia. A při tom splynování nám vzniká plyn. Ten plyn obsahuje několik složek. Především obsahuje vodík, kysličník uhelnatý CO, metán CH4 plus nějaký další uhlovodíky. Takže my ten plyn potom můžeme spalovat, při tom spalování plynu vzniká teplo. To splňování se v současnosti často používá u kotlů, které jsou na biomasu, na spalování dřeva. V dnešní době v podstatě všechny kotle, aby splnili nějaký standard, ekodesign, už musí být založený na splňování toho dřeva. Co z toho zůstane, z toho splňování zůstane jako odpad, jsou nějaký dehty, záží, jak co spalujeme, jaký materiál dehet. Prach. A samozřejmě nějaký oxidy dusíku NX plus síry. Což se nám samozřejmě taky nelíbí, ale je to málo. Poslední termochemická konverze je v podstatě jedna z nejstarších, která se používá na zkvalitnění nebo zušeftění paliva, a je to takzvaná pyrolýza.
ta pyrolyza, ty pyrolyze dochází při teplotě, při nižších teplotách, než při tom splynování, nějakých 400 až 700 stupňů Celsia. Má to teda nižší teploty a samozřejmě je to bez přístupu vzduchu. Bez přístupu vzduchu. My to známe z minulosti, když byly třeba mlýře a vlastně ze dřeva se dělalo dřevěné uhlí. V nedávné době zase zlušechťovali černé uhlí, dělali z toho koks a vznikal z toho prostě svítí plyn. Takže výstupem, energetický výstup je plyn. Je plyn. Je to směs zase kysličníku uhelnatého, kysličníku uhličitého, vodíku, oxidu NX, oxidu dusíku plus nějaký metan třeba tam může být. A samozřejmě není to teda odpad, je to vlastně druhotná surovina, ale dá se taky využít a je to v podstatě dřevěné uhlí. Dřevěné uhlí. Dřevěné uhlí. Je to spalitelný. Dál je to spalitelný. Co je teda odpadem tady? Takže tady energetický výstup je plyn. Dřív se tady to třeba používalo, nebo i dnešní době se to používá, že ten plyn se může pouštět do kogeneračních jednotek nebo pro pohon aut, ale samozřejmě má to určitou nevýhodu, že ten plyn ještě obsahuje nějaký oxidy síry, může tam být i nějaký chlor, je tam voda, takže se ten plyn musí upravit, schladit a tak dále. Takže ten plyn při té pyrolyze nemůžeme hnedka prostě pustit do toho motoru. Se musí vyčistit. Dále bych chtěl upozornit, že ten kysličník uhelnatý je prudce jedovatý, dřív to bylo vlastně součást svítí plynu. Je to jedovatý z toho důvodu, že když se nadechnete, tak vlastně ten CO se váže na kyslík a v podstatě se vám neokysličuje krev a vlastně se můžete prostě udusit. Není cítit. Právě proto dřív třeba sválně do toho plynu se dávala třeba nějaký oxidy, nějaký syrovodík a podobně, parfumovalo se to, aby to bylo cítit. Samotný kysličník uhelnatý cítit není. Co je výstupem, co je odpad? Odpad je ten dehet, případně ty pevné hořlavé zbytky. Pevné, to je spíš jako druhotná surovina, pevné hořlavé zbytky. Zbytky. Takže to máme termochemické procesy. Další možnost jsou biochemické konverze, biochemická konverze. To jsou takzvané mokré procesy. Mokré procesy. Tam máme několik zase možností, tři možnosti. První možnost je v podstatě nejrozšířenější, je to anaerobní fermentace. Je to bez přístupu vzduchu, Znamená, že nějakýma biologickýma procesama pomocí různých mikroorganismů a dalších částí dojde k tomu, že vzniká bioplyn. Ten bioplyn je směs plynů, bioplyn. Takže pomocí rozkladu toho biochemického nebo biologického rozkladu té hmoty vzniká bioplyn. Bioplyn je směs plynů, největší obsah z toho je asi přibližně 60% metanu CH4 plus 40% přibližně CO2.
Pak jsou tam, samozřejmě jsou tam nějaký zbytky nějakého syrovodíku, syrovodík. Může tam být nějaký zbytek vodíku, H2, to svědčí o tom, že tam nedochází úplně, že to není úplně vyvážený, ty reakce. Může tam vzniknout i kyslík za určitý okolností, což není dobrý, protože pak by to mohlo tvořit nějakou výbušnou směs. Ale tam ten syrovodík, který je cítit. Co z toho vznikne jako odpad? Vznikají z toho nějaký fermentovaný digestát. Fermentovaný digestát. Ten fermentovaný digestát můžeme použít jako hnojivo. Další možnost je aerobní fermentace. Ta je na rozdíl od toho předchozího za přístupu vzduchu. No a co z toho vznikne za bioenergetický výstup, je to teplo. Teplo vázané na nosič. To teplo není moc vysoké, je to řádově kolem 70 stupňů Celsia. My to známe jako klasický kompost, tam to samozřejmě, ta fermentace trvá další dobu, jsou tu týdny, měsíce. Pokud to chceme energeticky využít, tak se tam používá průmyslová fermentace, takže se musí použít jiný ty mikroorganismy, které to rozkládají, které to rozloží v rámci prostě dnů, pak tam máme nějaký teplo. Co je odpad? Odpad je fermentovaný substrát, který můžeme použít. Fermentovaný substrát, který můžeme použít jako hnojivo, to se taky prodává, kompost, to se prodává, ale samozřejmě můžou tam vzniknout ještě nějaké pachové látky. Jsou to směsi, je to směs plynů na bázi nějakého metanu, případně amoniaku a podobně. Jo, takže to může cítit. A poslední biochemická konverze je alkoholová fermentace, to znáte, to je v podstatě kvašení, alkoholová fermentace. Kdy pomocí kvasinek, tam máme nějaké kvasinky, ty způsobí kvasinky, způsobí rozklad těch sacharidů, těch jednoduchých cukrů C6, H12, O6, působí na rozklad na CH5, OH, což je v podstatě líh, plus CO2. Energetický výstup v tomto případě je nějaký etanol. Pokud se nám to nepodaří pořádně vykvasit, tak může vzniknout nějaký metanol, který se může použít jako palivo. Co je odpadem? Odpadem je zase vykvašený digestát, který můžeme použít jako hnojivo, plus tam vznikne kysličník uhličitý CO2. No a poslední možnost konverze, tu nebudeme nějak detailně probírat, je fyzikálně chemická konverze. A co to je? Je to esterifikace oleje. Jde chemickými procesy, chemickými a fyzikálními procesy, zahříváním, mícháním s kyselinem a tak dále, vzniká metylester. Vznikají z toho biooleje, což je základem bionafty. Bionafta.
tam se dává i ten líh a tak dále. A co je odpadem? Odpadní surovinou je glycerín. Glycerín. Tady se může používat pro různé věci, například pro výrobu antikovidu. Pokud bych to nějak jako shrnul, pro nás zajímá především výroba elektrické energie, takže pro výrobu elektrické energie především můžeme využít nějaké spalování a samozřejmě teplovázané na nosič. Pokud bychom udělali nějakou bilanci toho spalování, bilance, tak budu to uvádět, uvádí se to v megajoulech, jednotkách megajoule. Jeden megajoule je 1 milion watt sekund, když to podělíme 1000 a 3600, dostaneme, že to je 0,28 kWh. Takže pokud použijeme pro to spalování nějakou štěpku, znamená, že to je odpad z lesa nebo podobně, tak ta štěpka, ona má v sobě hodně vody, tak moc velkou výřevnost nemá, tak má výřevnost kolem 12 megajoulů na kilogram. Pokud bychom použili slámu, sláma má trochu větší výřevnost, sláma například má 14. Pokud použijeme dřevo, tak tam záleží samozřejmě na typu dřevo, jestli je měkký nebo tvrdý, jak je suchý a tedy. Pohybuje se to od 15 do 18 megajoulech na kilogram. Pokud bychom použili peletky, tak peletky, to jsou speciálně připravené takové válečky, sesované ze dřeva, je to vysušený a tak dále. Peletky mají výřevnost kolem 21 megajoulů na kilogram. Pro srovnání hnědé uhlí má výřevnost 16 megajoulů na kilogram. Když to shrnu dohromady, to spalování funguje, to používá se to, ale jednak potřebuje mít hrozně moc toho materiálu, to je první věc. A druhá věc, trošičku jsou tam technické problémy s tím tečením toho popela, že to nemůže pracovat při tak vysokých teplotách, proto to nemá tak velkou účinnost. Mnohdy místo toho, aby se tam vyráběla třeba pára, tak se tam používají nějaký silikonový oleje a tak dále, aby to mělo aspoň trochu lepší účinnost. Druhá možnost, co se vyrábí, nebo co se používá pro vývoj elektrické energie, je bioplyn. Takže v bioplynových stanicích použije se bioplyn. Tak ten bioplyn, jak jsem řekl, je to směs metanu a hlavně metanu a kysličníku uhličitého, tak ten bioplyn má výřevnost řádově 20 až 25 megajoulů na metr kubický. Pro srovnání zemní plyn má výřevnost asi 38 megajoulů na metr kubický. Jo, takže je to tak 2/3 výřevnosti zemního plynu. Pokud to chceme vyrábět z nějakých biomasy, tak nejmenší výtěžnost má kejda od prasat. Kejda přibližně z jedné tuny vyrobíme asi 30 metrů kubických bioplynu. Pokud bychom použili trávu, tak tráva má asi 100 metrů kubických na tunu. Pokud použijeme kuchyňské odpady, tak ty mají od 250 metrů kubických na tunu výše. A nejvíc záleží, kolik je tam v tom pšenice, pokud by to bylo jenom chleba a tak dále na bázi pšenice, tak to má kolem 600. A nejvíc jsou různé tuky. A ty tuky mají výnosnost kolem 800 metrů kubických na tunu. Bioplyn můžeme použít v kombinačních jednotkách, ve které jsou spalovací motory, které jsou jako pohon, se tam používá ten bioplyn. Spalovací motor pohání generátor, který vyrábí elektrickou energii a zároveň se využívá i to odpadní teplo, například pro ohřev teplý užitkový vody nebo pro vytápění. Kdybychom do té kogenerační jednotky dodali asi 100%, kdybychom dodali 100% energie, tak z toho asi 60% energie bude teplná energie, která se využije pro to vytápění nebo ohřev teplý užitkový vody, 25% je vyrobená elektrická energie a 10% jsou ztráty. Bioplyn můžeme taky použít pro pohon automobilů, ale ten motor musí být speciálně upraven.
protože ten bioplyn obsahuje různé agresivní látky, plyny, může obsahovat vodu, nějaký oxidy síry a podobně, což ten motor ničí, takže ten motor na tebu je speciálně upraven. Pokud byste chtěli nějaký bližší další informace, doporučuji knížku, kterou nebo publikaci, kterou vydalo ČVUT, je volně k dispozici, může se stáhnout na internetu, jmenuje se to Obnovitelné zdroje elektrické energie, kde na stránce 87 až 102 jsou podrobně popsány jednotlivé typy konverzí, způsoby konverzí, energetické výstupy a co z toho vzniká. Děkuji za pozornost.